Ahoj, bílý jogurt je zdravý a prospěšný našemu tělu. Ten náš klasik navíc neobsahuje žádný přidaný cukr, umělá sladidla a ani konzervanty a je zdrojem bílkovin, vitaminů, minerálů a taky vápníku. Navíc v každém kelímku najdete miliardu živých bakterií. Bílé jogurty jsou také super pro jejich široké využití. Můžete je použít pro slané i sladké recepty, můžete v nich nakládat maso nebo je přidávat do krémových polévek, nebo je také třeba použít při výrobě sladkých těst. Můžete jimi nahradit třeba majonézu při výrobě bramborového salátu, nějakého lehkého, které se pro tyto dny bude hodit, a nebo taky třeba pro výrobu domácích nanuků. Způsobu využití je opravdu mnoho a vy můžete vybrat z našeho klasiku přesně ten, který nejlépe sedne využití ve vaší kuchyni. Samozřejmě, že si ho také můžete dát samotný, protože chutná opravdu skvěle. A ať už vyberete náš nenapodobitelný modrý klasik s obsahem tuku 2,7%, nebo krémový s 5%, anebo smetanový s 10%. Ať už dáte přednost našemu 150-gramovému kelímku nebo 400-gramovému, anebo sáhnete rovnou po kilovém kbelíku, já vám slibuju, že klasik vás nesklame. Mějte krásné letní dny a ahoj.